Ahoj, zdravíme všechny v této těžké době. Ahoj, každý z nás máme něco, co nás baví a naplňuje. Pro nás je to fotbal a ten teď bohužel nemůžeme dělat naplno. Fotbal je fenomén, který spojuje lidi bez rozdílu věku, ať už hrajeme okres nebo ligu. Proto jsme se rozhodli natočit toto video, kterým vás tímto zdravíme a chceme vás tímto také podpořit. Buďme silní, nestrácejme energii, optimismus a pozitivní myšlení, protože zase bude líp. Nebojte, společně to zvládneme a bez toho zase budeme dávat góly. Tak ukaž, co umíš. Tak jo. Segra, jsi ready? Jo. Vyhráli. Kresko. Jo.